13. rokem a toto, co mám v náručí, je moje 15. dítě. První kurz jsem dělala před 23 lety a teď vlastně, když nám ten mladší povyrostl, je mu 13, takže jsme zase jakoby šli do pěstounské péče. Já jsem 11 roků dlouhodobou pěstounkou a 3 roky jsem přechodnou a v tuhle chvíli přechodná je 4. Je to 9 let? 10. U všech dětí to byl základ, když jsme si děti přenesli z porodnice. Jednak ten monitor dechu a jednak i chůvičky, které jsem si, když jsem odcházela, brala, protože člověk má větší snad strach právě v pěstounské péči o to dítě, než skoro jako Nedonošený, tohle to nebylo a já můžu říct, že když zapnu monitor dechu, tak vlastně můžu usnout. Dělá každý to špatný nadechnutí a já si vlastně přitom můžu odpočinout, protože ten monitor to prostě opravdu pohlídá. Pohlídá to i v době, kdy to dítě není modrý, ale prostě akorát si delší dobu odpočine od toho dýchání. Nejtěžší cítit bezmoc, když tomu dítěti nedokážu pomoct. To třeba cítím teď, že nedokážu mu pomoct ulehčit mu ten jeho osud, to, co ho potkalo v tom životě, pomoct mu s jeho zdravotními problémy. To mě mrzí, že nedokážu. Pro mě bylo asi nejtěžší, když jsem měla vlastně ty 20 měsíců. Každý mi sliboval, že předávání bude tak, jak budou děti potřebovat. Budoucí vlastně pěstouni na to spěchali a nenechali nám ten prostor, ale to bylo asi nejhorší, protože jsem měla pocit, že ty děti na to nejsou připraveny. Strach, aby byl v pořádku.